následuje Forman, to je třetí kůň, který je na dosťové dráze, French Chardonnay a Beston, za nimi Nitro. Takže máme polovinu koní, tuto chvíli už na dráze, míří nám ke zkušebnímu skoku. Na tu zbývající, tu druhou polovinu přivádí Kamaxi, následuje Medijape, Turion, Conspirationist a dvojice Swan Princess a Dangdos. Zkušební skok účastníků třetího dostihu, Demon Rockley, Kamaxi, Furtfit a Nitro, dále Forman, French Chardonnay, Dangdos, Swan Princess, všichni mají za sebou zkušební překážku a kompletní dvanáctka koní tedy míří k místu, kde bude dnešní třetí dostih odstartován. Máte, dámy a pánové, minutu, možná dvě na to, abyste uzavřeli sázky na třetí dostih právě u partnera tohoto dostihu, u sázkové společnosti Tipsport. Přejeme hodně štěstí.
tuto chvíli je dáván pokyn starterce, aby odstartovala třetí dostih cenu společnosti Tip Sport Steeplechase Cross Country čtvrté kategorie na 4500 metrů. Start dnešního třetího dostihu je na náměstí. A první překážkou kurzu je živý plot s označením 33. Třetí dostih cena společnosti Tip Sport byl odstartován. Tempa dostihu se ujímá Damon Rockley, dále je tam v popředí Conspirationist a Dangdos, první překážka, živý plot. Jako poslední tuto překážku překonal Forman, zatím poměrně kompaktní pole, první část v Oranici a následují malé zahrádky. Damon Rockley, Dangdos, Ford Fit, Conspirationist, dále tam Peston, Swan Princess. Hodně nahuštěné to je v tuto chvíli po malých zahrádkách. Dangdos, Damon Rockley, vedoucí dvojice, Footfit, následuje Maddy Jape a Swan Princess, French Chardonnay, Kamaxi, dále Turion, Nitro a Forman na posledním místě. Suchý příkop mezi přískami, tam to vypadá vše v pořádku. A na vedoucích pozicích stále Dangdos a Damon Rockley. To je tedy vedoucí dvojice, která v tuto chvíli vyvádí koně z pozalesníku. Damon Rockley má náskok necelých dvou délek před dvojicí Peston a Conspirationist. Následuje potom Swan Princess, Dangdos a Maddy Jape. Další překážkou bude Poplerův skok. Damon Rockley stále první, dále Dangdos, Peston a Swan Princess, Maddy Jape, Conspirationist, Forfit, Kamaxi, Forman, Nitro, French Chardonnay a Turion, suchý příkop mezi přískami, poměrně slušném tempu a zatím je to stále s minimálními rozestupy mezi jednotlivými pozicemi. Na prvním místě žádná podstatná změna. Damon Rockley ze stáje Keizlar s Marcelem Novákem mladší. Živý plot, Damon Rockley, dále potom Peston a společně s ním je tam Swan Princess, Dangdos, Furtfit a Maddy Jape. Turion se v tuto chvíli posouvá do středu pole, ale Kamaxi, Nitro, Forman, French Chardonnay, Conspirationist se propadl na poslední pozici, teď koně překonali před malým okamžikem živý plot, který překonávali hned v úvodu kurzu, ale tentokrát v opačném směru a po pasáži na náměstí bude následovat prodloužený taxisův příkop. Damon Rockley, Peston, Swan Princess a dále potom Turion, Dangdos, Forfit, Forman, Kamaxi, French Chardonnay, Nitro, Conspirationist a Maddy Jape se propadl na poslední pozici. Prodloužený taxisův příkop, Damon Rockley jako první překonal, těsně za ním dvojice Peston a Swan Princess, Turion a Dangdos na čtvrtém, pátém místě, Forfit ještě v té vedoucí skupince, která ale má zatím minimální náskok před dvojicí Kamaxi, French Chardonnay, dále následuje Nitro, Maddy Jape, Forman a Conspirationist. Pole uzavírá živý plot se skok. I tam je to všechno v pořádku. Na úroveň vedoucího koně Damon Rockley se posouvá v tuto chvíli dvou stopou Peston. Následuje Footfit, který využívá té vnitřní stopy. Ještě tam Swan Princess, Dangdos, Kamaxi, French Chardonnay, Turion, Nitro, Conspirationist, Maddy Jape a Forman na posledním místě. Následovat bude Steeplechase skok. V tuto chvíli malinká chyba vedoucího koně Damon Rockley, ale naštěstí se to vešlo bez pádu, bez to na druhém místě. Následují potom Swan Princess, Dangdos má poměrně výhodnou pozici, Forfit a na poslední pozici Forman.
Příkop s živým plotem, to je překážka za lesem. Dimon Rockley, Beston, Swan Princess a Kamaxi, Nitro, Tangdos, Turion, Furtfit, French Chardonnay, Medicape, Conspirationist a Forman. V takovém zhruba pořadí koně míří na velké zahrádky. Dimon Rockley stále na první pozici, na druhé místo se dostává Swan Princess, třetí Kamaxi, dále potom Beston a koně mají poslední pasáž v oranici, pak už následuje pouze travnatý ovál a na něm trojice steeplechase skoků. Dimon Rockley, Beston, Kamaxi, Swan Princess, Nitro, Turion, Dangdos, Medicape, tam chybička French Chardonnay, ale naštěstí i tentokrát bez pádu, Conspirationist a Forman pravděpodobně už bez šancí na nějaké lepší a dotované umístění. Koně v oblouku před cílovou rovinou, předposlední steeplechase skok. Dimon Rockley ze staje Kejzdar stále na první pozici, ale Kamaxi do staje Pegas se tam mohutně dotahuje. Kamaxi v tuto chvíli přebírá tempo a vedoucí pozici. Kamaxi běží do prostoru cílové rovinky na prvním místě. Dimon Rockley na druhé pozici, Dangdos tam si polepšil a je v tuto chvíli na úroveň třetího koně, kterým je Nitro, dále Turion a Beston. Kamaxi dostuje stáje Pegas. V tuto chvíli vypadá jako jasný vítěz ceny společnosti Tipsport. Kamaxi na druhé místo, jde Dangdos. Kamaxi první, Dangdos na druhém místě, Nitro třetí, Turion čtvrtý, Dimon Rockley, který odvodil celý dostih, potom na páté pozici. Dostih dokončí ještě Beston a Forman. Prosím pozor, kůň číslo 2 Nitro byl vybrán k dopingové kontrole. Žádáme trenéra, případně jeho zmocněnce, aby se dostavil k asistenci při odběru vzorku. Ještě jednou opakuji, kůň číslo 2 Nitro byl vybrán k dopingové kontrole. Ještě tedy pro úplnost doplním, že zatím neoficiálním vítězem se stal kůň číslo 7 Kamaxi, pětiletá nětka z dostuje stáje Pegas, trenéra dali.